Přátelé, kamarádi, máme tady šestý den. Dnes byl opravdu zajímavý den. Slavnostní nástup, slavnostní zápas, udělení cen. Nejdříve jsme si vzali na paskál přípravu na ledě. Navštívili jsme setkání finských a českých podnikatelů. Ne vědomosti, znalosti těch dětí, sportovní znalosti, ale i ta angličtina, ty komunikace. A chtěli jsme využít tyhle ty příležitosti mezinárodní hudební školy, která udělala velký zájem nejen tady v Čechách, ale i na té finské straně. To national themes from other countries that was in Finland, which means that I've been involved in a way in Czech hockey ever since 1979. At that time, we knew something about Czechoslovakia, we didn't know everything. We couldn't find so much information or so what. I have been need to always go looking for better, always go looking for. Nejdůležitější součástí dnešní dne byl slavnostní závěrečný zápas naší mezinárodní hokejové školy. V zápase vznikla taková neformální mix zóna. Klidu poslouchejte. The ice of the beer is Karjala. Po náročné dny nás čeká
důležité setkání všech kolem naší školy. Rodičů, dětí, trenérů, prostě všech, kteří kolem se toho motají. Jak jsme tak slyšeli, tak naši příští přátelé se na nás již příští rok těší.